Tak Honza, on určitě věděl, co chce udělat, že buď zkusí a na dlouhý icing, aby to dojeli oni, anebo to zkusí, ať to skočí přede mnou. Bohužel to skočilo a propadlo mi to. Je to škoda, že se nadřem na každý gól a potom dostáváme takový góly, takže musím to vzít na sebe. Dneska jsem klukům nepomohl a proto jsme prohráli. Když pak to potom dotahujeme celý zápas, je to strašná škoda. Měli jsme tam šance, aby jsme vedli, pak jsme dostali dva takový góly, ještě v naší přesilovce ten druhý, takže potom už jenom lítáte za něma a snažíte se to dohnat, ale potom jsme to dotáhli, takže super, ale zase gól na 4-3. Já jsem se ptal Šturcíka, jestli tam vůbec chtěl střílet mezi nohy, říkal, že vůbec, takže je to trošku smůla, a té smůly byly dneska hodně, takže doufám, že se z toho oklepem a budeme lepší v Litvínově.